Bezprostřední. Bezprostřední. No, tak myslím si, že kdyby se nestala součástí seriálu Most, tak tady těžko asi budu. Takže si myslím, že to je asi jasné, o čem bude asi trochu řeč. To asi nechám vyplnout ze situace. Nenapadlo mě, na co bych se ho mohla zeptat. O čemkoliv jiným. Já dělám víc věcí, než jenom tohle. Takže určitě se můžeme bavit o čemkoliv jiným. Já nejsem nikde v angažmá, ale hostuju na určitých pražských scénách, konkrétně v divadle Pod Palmovkou ve 2 inscenacích, a to jsou Žítkovské bohyně a Půstodonu k maturitě, a ve Vilena Štvanici v inscenaci Small Town Boy, a potom v činoherním studiu v Ústí nad Labem inscenaci Lidojedy. A jinak se živím zpíváním taky, ale to tak různě, asi nárazově. Kdyby měl někdo svatbu, tak si nás třeba může objednat na svatbu. Tam zaspívám. Já se cítím dobře, já mám odkrvený mozek, protože jsem byla v dababísu na super jídlu. Takže já jsem ještě taková, jako že dala bych si teď na 15 minut šlofíka, nějakou masáž, saunu. Pak bych si dala skleničku dobrého kvalitního červeného vína a šla si sama s panem Krausem popovídat někam do vinárny. Bez toho, aniž by nás někdo natáčel. Ale těším se na to samozřejmě. Taky moc děkuju.